Ahoj, moje jméno je Honza, dneska tě vítám u dalšího realitního videa. Tématem bude forma úschovy peněz. Co to vlastně znamená? Při realitních transakcích, ať už si prodáváte nemovitost sami nebo využíváte realitního makléře, se vždy dostanete do fáze, kdy budete muset převést buď to vy někomu finanční prostředky, nebo někdo vám finanční prostředky. Jak to udělat, aby to bylo bezpečné? V České republice je několik forem úschovy peněz. My si řekneme nějaké 4 nejčastější postupy, které jsem ve své praxi vypozoroval. Od těch nejzákladnějších a šílených až po ty kvalitní a bezpečné. Takže forma úschovy peněz číslo 1. Peníze si kupující a prodávající posílají přímo mezi sebou na vlastní bankovní účet. Pro boha, nikdy. Asi by existovala výjimka, kterou bych pochopil, když si prodáváte zahrádku se sousedem za 30 000 korun. Budiš. Ale jinak prosím ne. Existuje tady obrovské riziko protistrany. Nemusí se cestou něco povést, nemusí být dodrženy nějaké kroky. Vy posíláte peníze někomu, koho v podstatě neznáte, na jeho bankovní účet. Vy vlastně ani nevíte, jestli je to jeho bankovní účet. Prostě formu, kdy vy napřímo posíláte někomu peníze s nějakým příslibem toho, že on vám pak převede vlastnické právo, nebo že na to máte nějakou smlouvu a tak dál. Ne. Tohle není bezpečná forma úschovy peněz ani převodu peněz. To znamená ideálně nedělat vůbec. Další forma úschovy peněz, realitní úschova. V České republice realitní úschovu zákon dovoluje, ovšem nedovoluje nám realitním makléřům ji aktivně prezentovat a nabízet. Co to znamená? Já jako makléř mám depozitní účet, kam bych mohl přijmout peníze od kupujícího a následně je vyplatit prodávajícímu, až budou splněny nějaké podmínky, kupní smlouvy a tak dále. Já osobně nedělám realitní úschovu a jsem silně proti tomu. Bohužel mě fakt překvapuje, že velmi často, když chodím s klienty vybírat jejich nemovitosti, kdy si mě vlastně pozvou, abych s nimi prověřil nějakou nemovitost, prošel to s nima, podíval se, jestli něco nepřehlédli, tak především u jedné kanceláře je to absolutní standard, že rovnou nabízí, že všechno proběhne přes jejich realitní úschovu, peníze budou u nich na účtu a nemusíte se nic bát, je to naprostý standard. Ne, není to standard. Jak říkám, já jsem odpůrce realitní úschovy a vždy doporučuji 2 typy úschov, v mém případě nejčastěji advokátní úschova nebo bankovní úschova, pokud se jedná opravdu o velké transakce. To znamená, posílat peníze přímo někomu na účet vůbec. Realitní úschova z mého pohledu pořád velmi rizikové, přece jenom nejsem toho opravdu zastánce, prostě nevyužívat. Potom máme 2 typy úschovy, které jsou podle mě velmi dobré a velmi bezpečné. Prvním z nich je bankovní úschova. Bankovní úschova v České republice velmi málo používaná, především z toho důvodu, že banky tím, že jsou velmi přísně regulované, je to pod přímým dohledem České národní banky a samozřejmě je to samostatný účet, který je oddělený od provozních peněz banky, tak si většinou trvají na naprosto přesném znění jejich vzoru smluv. Velmi špatně se vám tam individualizují podmínky postupného vyplácení nebo nějakých změn a konkrétních postupů. Banky většinou chtějí, ať máte podepsaný jejich vzor, tak jak jsou standardizovaně zvyklí. Tato forma úschovy je velmi bezpečná. Troufnu si říct, že je to nejbezpečnější forma úschovy v České republice. Nicméně je velmi kostrbatá a troufnu si říct, že je i docela drahá, protože se většinou platí nějaký fixní poplatek plus nějaké procento z té částky, která je tam zavkladovaná. To znamená za mě velmi bezpečné, bezpečnostní topka. Poslední formou mojí velmi oblíbenou je advokátní úschova. Využívám ji z jednoho prostého důvodu, je z mého pohledu velmi bezpečná. Já používám ověřenou advokátku, kterou mám prověřenou mnoha transakcemi. Vždy mi chystá i kupní smlouvy, případně jakoukoliv jinou smluvní dokumentaci k těm nemovitostem. To znamená, vím, že
má pod kontrolou kupní smlouvu. Dělá mi zároveň advokátka i vklady na katastr nemovitostí. To znamená, ona přesně ví, kdy je vloženo, kdy o tom dostane potvrzení. To znamená, kdy má uvolňovat peníze. Vždy mi chystá i advokátní úschovu, smlouvu o advokátní úschově. To znamená, z mého pohledu je to velmi bezpečné, velmi vhodné a ten advokát má celou dobu průběh pod kontrolou. Z mého pohledu ideální řešení. To, co je skvělé na advokátních úschovách, že čerpání peněz může mít velmi individuální podmínky. To znamená, oproti bankovní úschově je velmi flexibilní. Můžete si nasmlouvat v podstatě, když to přeženu, cokoliv vás napadne mimo ty standardní věci. V tom je advokátní úschova opravdu skvělá. Nicméně vždycky dát si pozor na to, s kým pracujete, ale to platí vždy. To znamená ověřit si, že ten advokát je opravdu advokátem, například v České advokátní komoře. Jestli se ti video líbilo, nezapomeň dát odběr a like. Více informací najdeš na mém Hero Hero, odkaz je v bio, ale i v popisku videa. Jsou tam vzory nájemních smluv, jsou tam sepsané třeba tyhle typy úschov, ty nejčastější, na co si dát pozor. Takže neváhej, bych se podívat a měj se hezky u dalšího videa.